Hello, Bipul Hazmat here. Kurva, tohle jednak neustojím. Hoši, skončil měsíc. Takže, padly odměny, byly pěkně trefný. Jenže, nicméně, jsem zvládnul, vole, mezi tím vyrubat asi 5 litrů. Takže si tady odebřeme, vole, tyhle ty varlata a tak. Jinak, čus ty vole, čus kuchťále, protože to je mi jasný, že seš ty vole držka zvědavá a bude se tady v tom rochnit. Čus bratře vole, o tom nepochybuju, že vole, to je jasný. No a čus Báro, nepochybně, to je mi jasný. A kdo by tam tak ještě mohl sedět? A už vím. Čus Myšulátko, Myšátko nebo Myškulátko. Nebo tak. A do prdele. No vidíš to, ty vole, vidíš to? No i další. Tak tenhle ten přesně chlapec půjde se mnou, naprosto nevyhnutelně. Zbytek je zelený, vole, bordel. Ale... Tohle nátěr. Tady věc půjde s náma. Do prdele, ty vole, menší bojebík. Na nic, tak vole, tak jdeme dál. Počkej, dáme si fialový. Pojď. Pojď mi pitlíčku. Chceš vidět moji kouzelnou hůlku a můj pitlík plný kouzel. Ty vole, dráček, a jak je pěkný. Děvče, normálně modro-červený dráček. Ale úplně nějaký takový rostomilonky. Úplně se tváří, že je skoro neškodný. Jako... no? No? Ok. Pohodě. Frérka se jezdí na něčem, co vypadá jako kříženec mezi vlkem a liškou, což je divný. Ačkoliv vlastně no, asi není. Ty vole, to je dobrý. Černý mazec, mrtvej rytíř, ty vole, to je ten, co chlastal Alpu, vole, ať žijí duchové. To si píš. Ten pojď s náma. Ten pojď s náma, ten je dobrý. Fucking hell. Dobrý, sice to není upírka, ale do píči, tak tohle děvče má taky sympatický mundur. Co děláš, děvče? Jasný, jakmile je venku, jakmile vyložím další potvoru, sejme to za jedna, ale nepřítele. No ty králo, děvče, ty pojď s náma. Tak, hoši, jakhle by to šlo. Tak jo. Dáme ještě černý. Člověk je červený randál. Zase jaký vorel. Tyhle, to je dobrý vole, ale až 4 many jsou moc. Tohle by šlo. Možná jen sebou. Tak ten univerzální klíč ze Skyrimu do píči. Jo, ale to je vosvět, to nechci. No jasný, to se bude hodit, až budeme dělat modrý klíč. To po čo? No tomu říkám dráček. Oh yeah. Hej, tak to jo. Kompletně modrej, takovej nějakej... Kurva, co to má s nohama ten drak, ty vole? What? Když si tuhle kartu ti pak pošlu, ty vole, protože tenhle obrázek úplně nepobírám, ty vole, co je tohleto kurva za monstrum zase. Jako on tady drak, je to Drake, ne? Jakože je to kombinace draka a něčeho, ale nemůžu přijít na to čeho. Vypadá to jak takový ten zasraný egyptský vole tarbík, co hopsá vole po zemi vole na těch divných nožkách. A do toho to má obří křídla. Ale takový roztomilý, jenom mi přijde takový postižený, nemá žádný ručičky. Jak se napapká, jak si to nakrájí, ty vole, to je vlastně. No nic. What? To je hustý, ne? Nikdo nemůže nic vracet z graveyardu? To je dobrý voser.
Počkat, cože? To budeme muset probrat, už je tohle potom později. No nic. To pač, hele ho, hajzla. Ten kolik tam má ti to, co chce. Jasný, hromada zombců, uděláme zombie apokalypsu, to bude největší nátěr. Tak tohle je dobrý pervers, to je úplně horizont událostí. Těžký chaos. A za demony je to dost, ale ne, ty vole, tohle se hodí, tohle je dobrý. Tohle by mohlo jít taky s náma. Ty vole, tak teď jsem zasral, jak kdyby nebylo žádný zítra. Počkej, poslední modrý, poslední modrý. Alright. Hej, to je ta karta, co mi padla z balíčku, ty vole, když jsme hráli teďka naposledy naživo. Ten největší nátěr, jak má vole, teďka vydržet se tadyhle ten no, nátěr prostě. Tak to jo. Tohle chceš, ty vole, tohle je známa, a tohle. To je moc dlouhý na to, abych to čel další, sorry vole, použijte si to video do piči. OK, tak pojedeme asi černomodrý randál. No to je všechno, vole. Voser, co? No. Tak si mějte hezky a užijte si, vole, sobotu nebo neděli, nebo co máte, a no, kdyby něco, tak nic. Tak čus.